Hradec Králové Bohemian z Praha dvoucelku z konce tabulky nebylo příliš pohledné a první branka, kterou vstřelil ve 14. minutě domácí Černý, padla také po sérii nepřesností. Hradec si udržoval v první půli mírnou převahu, ale brankově ji vyjádřit již nedokázal. Když po změně stran brankář Poštůlka vyrazil přímý kop Hrdličky a na druhé straně si poradil stejně úspěšně Vojnár se střelou Havlička, skončilo utkání Hradec Králové Bohemian s výsledkem 1-0.